K tomu bude skoro měsíc, co jsem si založil svoji vlastní limonádovou farmu. A sliboval jsem vám, že ji 100% dodělám až do samotného konce. Tak pojďme se od toho vrhnout. Vítejte u dalšího pokračování z Lemonade Tycoonu v Robloxu. Dneska, jak už jsem vám říkal, budeme prostě pokračovat dál, jakoby prostě budeme tady muset úplně kompletně vyupgradit, protože si všimněte, že máme udělanou ani ne polovinu. Musíme to dodělat. Já jsem jakože mega zvědavý, jako co se sakra bude stavět ještě tady v té lokaci, protože ty kráso, jako vypadá to fakt jako obrovsky. Jako mega se na to zvědavý, hlavně kolik budeme potom vydělávat prachu, protože teďko v tuto chvíli mám 67 tisíc, takže doufám, že to neutratím během 5 minut, aby jich potom tady zase nečuměl do blbá. Pojďme se do toho vysadně vrhnout a pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like na tohoto videjko. Mrkněte si když tak na můj Instagram a hoďte mi tam follow, budu za to moc rád. A samozřejmě se mrkni na můj merch, ty máš když tak dole popisku videjka, najdeš tam nový maky náramky. No nicméně, my se do toho samozřejmě vrhneme. Já tady nejdřív musím ještě do začátku samozřejmě doplnit tady tomu týpkovi limonádu, protože ty kráso už tady doma nemá co dělat, takže ty kráso musíme to doplnit. No a začneme teda s nějakým tím pořádným upgradem. Já vím, že jsem minule říkal něco o tom, že bych tady chtěl samozřejmě uklízet. Takže pojďme se do toho vrhnout. Já tady teda samozřejmě půjdu takhle uklízet nějaký tyhle ty stopy, které mi automaticky budou přidávat peníze. No to je paráda. Takže jak když to takhle v podstatě budu uklízet, tak vlastně si budu i vydělávat prachy. Tak to je ale fakt parádička, protože aspoň tady nemusím furt neustále stát na jednom místě a můžu si vydělávat i takhle, že jo, to je nice. Pojďme teda uklidit alespoň jako v nějakou tu většinu tady jako na tom začátku, protože ne, že ne, teda jako vypadá to tady fakt jako fakt hnusně, když to tady jsou ty skvrny, je to nechutný. No a pojďme samozřejmě koupit nějaký další věci, jako například třeba tady ten storage, ok, budeme tady mít nějaký storage pro nějaký další věci, sugar crate a water barely, ok, why not. Můžeme zároveň teda koupit i zároveň takovýhle nějaký jakoby, dobře, takovýhle tent, zajímavý, dokonce nějaký světla tam můžeme dát, který mi přijde, že jsou zbyteční, když tady není noc. Potom můžeme uklidit samozřejmě zase tady tu skvrnu, takže paráda, kámo, těch skvrn, co tady, to je hrozný. No a můžeme postavit nějakou cestičku tady, tak tady máme jakouhle pořádnou cestu a rovnou můžeme koupit ten baš. Kámo, zase další skvrna, já se na to vykašlu, kolik těch skvrn tady ještě bude. Dobře, další baš, dokonce nějakou židli. Můžu si lehnout, počkej, dej pryč to, já furt budu mít u sebe to koště, nebo co to je? Ok, počkej, tak to koště můžu teda sem teda takhle hezky uložit a můžu si teda konečně jako takhle lehnout? Ne. No to nefunguje, co? No, tak nevadí, tak další židle, jasný, a dokonce i nějaký ten stolek, ale to jsou teda hrozný částky, to jsou pěkný pálky. No dobře, koupíme tady takovýhle kytičky, ano, a rovnou koupíme i takovýhle, vršek, nějaký ty světla a tady nějakou misku s těma citronama. Počkej, co tady je ten kolor? Já můžu vybírat barvy? To si děláš legraci. Počkej, tak to si vezmeme kámo barvu. Počkej, apply color. Oh, to je nice. Tak počkej, tak já můžu takovýhle různý jiný barvičky. No tak to, a to je paráda, kámo. Apply. Wow, to je topovka. Tak já to budu růžový. Ne, tak to mám bílý, nevadí. Hej, ale to je dobrý, že takhle si to můžete prostě upravovat. To vypadá fakt jako parádně. Pojďme ale takhle investovat teda do nějakých těch dalších věcí, jako třeba tady carpet, tent. Jo, prostě všechno koupíme a to takhle hezky hotový. No a jak tak koukám, já mám koupený kompletně všechny věci, co já jsem teďko tady chtěl mít, nebo jak to jako je? Ale jako osobně se přiznám, že vůbec totálně nevím. Nicméně doplníme samozřejmě tady tu citronádu, no, dáme to tady takhle zpátky a mně přijde, jo počkej, vepředu to ještě dám koupený, takže jedna, dvě, jasně, takhle jsem, ne, koupil jsem ty věci vepředu, Big Lemon tady můžu koupit, říkám ten citron nahoře. No a pak tady mám nějakou signu, jasně, který bude napsáno nevím co, nemůžu tam napsat vůbec nic, což je celkem škoda. Ale mě se nově odemklo tady to, že tady můžu dát dole extend plot. Dobře, potřebujeme dalších 24 tisíc. Počkej, takže ve finále, kolik já potřebuju peněz? Já potřebuju nějakých 32 tisíc, dejme tomu. Potřebujeme 32 tisíc na to, abychom to tady takhle mohli rozšířit ještě jako o tu další část. No to si ze mě děláš srandu. OK, počkej, můžeš mi ale tím pádem aspoň říct, jakoby kolik máme procent hotovo, jako kolik procent máme koupeno tady z tohohle. 52%. No to je docela dobrý. OK, tak to se mi teda už začíná trošku líbit, protože ne, že ne, ale jako jestli máme už přes polovinu koupeno, tak vlastně to, co je tady za tím letím, tak jako jak to teďko vylepšíme, tak to bude už doslova jakoby do těch 100%. Takže věřím tomu, že bychom to mohli dneska dodělat. Jako jsem našel třeba docela dost pěkný peníze, tak si myslím, že konečně můžeme dát ten extend plot. Oh, kámo, to je obří. To bylo velmi pěkně, počkej, lemonade shop za 8000, to si zmiňá, že našli graci, ty kráso. Pak nějaká cestička za 12 litrů. Se začínám bát toho, ty kráso, že ty kráso, ty částky tady budou extrémní a já budu muset čekat třeba, dejme tomu,
dobrých 10 minut na to, abych si našetřil na podělaný věci. To si se děláš srandu. No tak alespoň můžu teď tím mopem, tady aspoň to takhle jako má dávat jako pryč, jo, ne, že ne? Hodí se to. No nic, mám teda 10 000, že já koupím Lemonade Shop. Woo! Co to je? Kámo, to je nějaký novej shop, kde můžeme prodávat normálně zase další limonády? To vypadá peckově. No dobře, ale jak to teda chceš jako tady nějak dát jako dohromady, to fakt jako teda totálně nevím. Počkej, teď dám surf, jasně. Všechno stojí teda 200, což na jednu stranu mi se hrozně líbí, že to jsou docela pěkný částky. No jo, ale jak chceš doplnit tohleto? Vůbec totálně jako nevím, takže já si myslím, že budu ještě muset něco koupit, abych teda z tohoto právě jako by tahal teprve dovnitř, protože já fakt nevím jinak. Možná budu muset koupit menu za 30 000, to mi neříkej, že už musím koupit teprve tohle. Hej, já fakt nevím, budu muset nějak jak dohromady. Počkej, increase profit, samozřejmě můžeme koupit samozřejmě další ty stromy, to teďko asi ne. Ale pak tady máme silo, kde teda increaseneme kapacitu za 6 000, jasně. Tak koupíme za 6 000 teda tady nějaký tohoto silo, ty kraso, co to je? A já si teďko se teda melouny, proč si říct, že melouny, tentokrát se dávají citrony tady do tohohle. A já odsud to teda můžu nějak teda tahat právě zase sem, ne? Když já mám takový blbej dojem, že lidi vidíte to, tady nějaká ta trubka vede sem a to je konec. Takže si říkám, že doháje to ještě musí někam vést jinam. Lemon squeezer. A jasně. Takže konečně teda jakoby se začne vyrábět teda se jako nějaká ta citronáda, nebo jak to jako bude. Počkej, můžu koupit kešíra za 7 000. Který teda teoreticky by měl být někde tady, ale tady to furt neustále teda jako nefunguje, tak já teda nevím proč. Nějak to musíme dát kompletně sejít dohromady, protože já jako fakt teďko nevím. Možná maximálně musím koupit ještě lemon mixer, že by to jako nejdřív byl squeezer, pak by byl mixer a pak ještě něco a pak teprve se mi to otevře. Možná. Pojďme to teda vyzkoušet, ten mixer, jasně, ten je teda tady a odsud se to teda doufám už konečně bere, protože teďko vidíte, že se to tady skvízuje, dá se z toho teda nějaká ta limonáda, odsud se to teda potom teda dává jakoby tou trubkou teda tady do toho mixéru, předpokládám. Jo, hele, už se to mixuje, přesně tak, jaj. Takže podle mě, až tady budu mít nahoře zelenou, tak v podstatě já to teda vezmu a dám to teprve tam, počkej, empty, hele, vem to, ano, a teď já to teda přehodím sem a v tom případě konečně tady teda můžou být teda snad nějaký lidi, který by si teda jako něco chtěli objednat, teda alespoň já to teda takhle v to doufám. Takže máme to plný a teďko teda já tady počkám, jestli teda někdo si bude chtít něco koupit, protože jestli ne, tak já budu naštvaný. A neříkejte mi, že budu muset mít ještě růžovou i modrou, aby jsme to vůbec celkově zapli, protože to by mě fakt dost naštvalo. A neříkejte mi, lidi, zatím to fakt jako vypadá na to, že jakož nemáme menu, tak momentálně nemůžeme stále tady jako dělat žádný věci. To si fakt děláte ze mě legraci. Fakt není ani možný. Já nechápu, proč to takhle je, jo. Mám teďko 8 000, tak já nevím, co mám teda koupit. Mám koupit, no, čekat na to menu. Nebo mám koupit tady shelf, nebo co? V lednici? Pochybuju. Já fakt nevím. A nebo se na to teďko v tuto chvíli lidi vykašlu a momentálně teda půjdu šetřit pořádný prachy, abychom koupili konečně to menu a vlastně to tady nějak kompletně celý rozjeli. Já doufám, že to bude stačit, jakoby, abych koupil to menu, aby se to tady rozjelo. Protože to je jediný, co mi tady u tohohle fakt jako schází. Já fakt jako nevím, a je to fakt jako pořádná částka. Takže asi uděláme ještě tohleto a vidím to na to, že si dám chvilku pauzu, našetřím pořádný peníze a za chvilku se vozvu, takže dejme tomu třeba 1-2 dny a potom natočím pokračování. Tak jsem tady lidi druhý den a už konečně mám našetření nějaký ty peníze a hlavně už jsem přišel na to, jak to teda konečně všechno funguje. Problém byl podle mě hlavně nejvíc v tom, že já jsem to tady měl asi nejspíš nějaký bugnutý, protože si všimněte, sami o sobě se mi najednou tady z ničeho nic spavnuli takovýhle 3 týpci, který mi vlastně dodělávají nebo doplňujou vlastně tady tyhle ty sklady s tou citronádou. Ale vlastně ta citronáda tady samozřejmě může mít ještě jakoby další dvě varianty, právě nějakou růžovou nebo ještě modrou, což vlastně ve finále já ještě teďko tuhle tu chvíli nemůžu dělat. Ale vlastně aspoň ten týpek, který vlastně na tom rohu, mi aspoň jakoby doplňuje tu citronádu, která je úplně totálně na rohu. A zároveň teda ne, že ne, ale musel jsem si opravdu koupit právě tu meníčko za těch 30 000, takže já jsem si to rovnou koupil prostě. A ještě jsem si tady musel teda koupit týpka, který mi samozřejmě bude prodávat automaticky těm lidem nějakou tu citronádu, takže takhle jsem to musel pořešit. Nicméně, já teda doufám, že už konečně budeme mít dostatek teda těch citronů, abych tady samozřejmě mohl udělat tohleto, aby jsme to tady doplnili a konečně se mi to tady teda rozjelo, protože já jsem se teprve teďko připojil, protože já už jsem to měl takhle nějak nahraný, nicméně, kámo, 50 000 už mám, to je skvělý. Takže si říkám, že bych možná mohl investovat asi nejspíš do tohohle lemon squeezeru, ano, a lemon mixeru a tím pádem bychom měli mít novou asi nejspíš příchuť. Já teda aspoň v to doufám, měla by to být teda nejspíš, že se teda ta růžová. Tak doufám, že to teda dopadne dobře, takže počkej, teď to se mi teda začne za chviličku teda jako zase stláčet, aby se mi z toho teda udělala právě nějaká ta limonáda. A potom se mi z toho teda udělá právě nějaká ta růžová, teda
teda aspoň teda, co tak jako já teda doufám, no, no uvidíme, no. By the way, já jsem si i taky automaticky, koupil jsem si týpka, který by tady bude automaticky uklízet právě jakoby všechny možný nějaký ty skvrny, protože, ne že ne, těch skvrn je tady strašný extrémní množství a já když chci mít tu hru prostě zapnutou jako do pozadí, abych prostě vydělával peníze, tak přece nemůžu furt neustále jenom tady jakoby chodit s tím mopem, takže alespoň se mi jakoby dávají bonusový peníze právě za toho týpka s tím mopem, za což já jsem fakt rád. Takže tamhle ho můžete vidět, jak on tam prostě neustále uklízí a furt neustále tady chodí prostě po mapě a hledá všechny možný nějaký skvrny, což je skvělý. Ale tady si už můžete všimnout, že týpek už normálně nese právě nějakou tu nádrž právě pro tu žlutou nebo pro tu druhou. Já teďko nevím. Ne, tak on to hodil právě nebo přines právě pro tu růžovou. Takže my už vlastně máme právě i tu růžovou, teda, takže já můžu prodávat i tu růžovou. Takže parádička, víte sami, že jo, už se to dá prodávat i tady. Počkej, kolik stojí vlastně další ten týpek za 8000? Já ho koupím. Skvělý, máme to teda, takže vlastně dva týpci už tady teda krásně prodávají zase další limonádu, takže zase se mi vydělává daleko víc peněz, za což já jsem rád. A ještě to teda vidím, a to, že koupíme samozřejmě lemon squeezer tady a potřebujeme ještě lemon mixer na to, abychom teda měli i tu poslední modrou nějakou příchuť. No jo, a 20 tisíc je 20 tisíc, takže to bude chvilku zase asi nejspíš trvat. Ale zase na jednu stranu si myslím, že to nebude trvat takovou dobu, jako to trvalo předtím, protože ne, že ne, ale těch 50 tisíc mi trvalo celkem docela dost dlouho vydělat, ale nebylo to zas tak hrozný. Samozřejmě musíte furt dostat doplňovat i tady tomu týpkovi právě tady tu limonádu, jinak prostě přicházíte o docela dost slušný peníze. Třeba například teďko čušte na to, jo, teďko uvidíte $126, jako, no, dolarů, centů, jsou centy, že jo. Vlastně přicházíte o takovýhle krásný výdělek, jinak mám 58% už postaveno všeho, takže docela jako super. Taky přemýšlím nad tím, že bych možná koupil další strom, protože ne, že ne, ale těch citronů celkem jako začíná ubejvat, mně přijde, takže já doma začnu asi tady jako ještě vystavovat stromy. Zároveň bych teda měl koupit asi nějakého toho workera, toho pikra, ale to je za 10 tisíc, takže toho asi teďko nebudu kupovat. Já si spíš fakt jako našetřím tady na ten lemon mixer 20 tisíc, kámo, a budem konečně mít pořádný výdělek, věřím tomu. Parádička, už mám 21 tisíc, takže jdeme koupit pořádný mixer a tím pádem už budeme mít všechny možné varianty té citronády, co vůbec ve finále mít můžeme. Na to ty krásy, já jsem fakt jako mega happy, protože už teda to takovýhle obří plot, takovýhle obří lokace, kde jsme to všechno kompletně tady vystavili, to je nádhera. Jako bez legrace, ten tycoon se mi fakt extrémně líbí, protože vypadá fakt jako nádherně v tom smyslu, že furt neustále děláte co otvírat a furt se vám to zvyšuje ty peníze a furt se to vylepšuje, prostě o to jde. Jinak teda by the way, pokud bychom chtěli si samozřejmě vylepšit i tady tohoto silo, abychom teda měli jakoby víc toho citronu tady v tomhle tom, abychom to měli víc naplněný, tak teda to stojí 15 tisíc, což je docela dost, to jako nebudu lhát, ale já to teda vidím ještě na to samozřejmě, že budeme muset koupit právě nějaký od toho prodavače tady, i když vlastně teoreticky já to vlastně tady můžu jakoby tady pořešit, protože co si budem jako jednoho toho prodavače tady jako nějak udělat můžu, ale samozřejmě já musím ještě doplňovat ještě jako citronádu vedle, takže no, je to takový naprt, že tady dělám dvě věci najednou. Tady mi přijde škoda, že tady opravdu nemáte nějakýho týpka, který by to furt neustále doplňoval, jako mě přijde fakt to prostě hrozně podivný, já nevím, jako proč tady vždycky jako od začátku tady žádný není. A hlavně furt čekám, až tady samozřejmě, když počkej, já to můžu, počkej, ještě doplněný, ok, už to můžu prodávat, yes, kámo, už můžu prodávat krásně tady tohle tu citronádu, nebo já nevím, co to je, nějaká borůvkáda. Protože je to modrý, že jo, logicky. Nevím, co to je, kámo. Když tak můžete lidi napsat do komentářů, co si myslíte, že tady ta modrá nebo růžová jako je zač, jestli to je nějaká prostě jenom tříšť nebo jako co. Nevím, můžete napsat do komentářů. No a já teďko krásně teda budu takhle tady vydělávat. Musím si teda přiznat, že teda díky tomu, že tady máme takhle tyhle ty všechny tři, tak se to teda vydělává daleko rychlejc, protože vidíte sami, že já mám během chvilky 16 tisíc, měl jsem před chvilkou desítku. Kámo, fakt jako ty peníze teďko jedou celkem jako rychle. Což jako se nevidí, protože ve finále, když máte prostě jako nějaký to finále úplný, tak ve finále vlastně vy máte jako nejmenší příjem peněz, mi vždycky teda jako přijde, co si budem. No super, mě už teda jako došla ta limonáda, takže je to celkem vřiti. Já to teda vidím na to, že budu asi muset tady doplnit tejto silo, protože teda ne, že ne, ale jako ty citrony jako tady sem teda vůbec jako nejdou. Takže máme největší kapacitu 400, což mi přijde, že docela jako dost. A vidím to teda asi nejspíš na to, že asi budeme muset koupit právě jako nějaký další tyhle ty
stromy, protože jako kámo, mně přijde, že těch citronů máme teďko úplně totální nedostatek. A jako je možné, že se mi to teda jako jenom zdá, jo, těžko ale říct. Počkej, já teda vezmu ta, ne, nevezmu, už teda ty dva týpci teda jako jdou, jo. Je to zase zajímavý, že předtím, jako když já jsem to koupil, tak já jsem je tady neměl a teď najednou je tady mám. To je taky zvláštní. A to jsem kámo nic nekupoval. Fakt jako bez legrace nekupoval jsem vůbec nic, prostě automaticky se mi tady spavnuli, což je ještě fakt jako víc bizarnější. Ale i když tak, já nad tím přemýšlím, koupím nejdřív kešíra. Jo, koupíme prostě týpka, který to tady bude automaticky prodávat a já se už nemusím o to vůbec starat. A v tom případě potom teda se asi já vrhnu na další upgrady právě někam dozadu a nějak to teda dáme dohromady. Našel jsem teda nějaký peníze, mám 75 tisíc, což je docela jako dost, ne, že ne? A vidím to na to, že bychom teda jako by skoupili kompletně všechny věci, co teda můžem, co nejsou nějaký extra drahý. Takže začneme tím, že koupíme tady nějaký odpadkový koš. Bum. Odpadkáč a nějaký dekorace zatím kupovat asi nebudu. Ještě koupím tu jedno silo, jo, ať to máme úplně kompletně na nejlepším levelu, jo, ať prostě máme největší kapacitu. Koupíme tady nějakou ledničku, to je podle mě taková jako blbůstka, další lednička, ok, blbůstka a nějaký ty dveře, jo, to je taková jen dekoračka. Pak tady ale můžeme za 8 tisíc koupit takovýhle židličky, za 12 tisíc teda znova. OK, za 18 tisíc znova, to už se mi teda moc jako nechce, protože ne, že ne, to teda jako začíná být docela dost drahý, ale dobře, nemůžu ani, protože nemám peníze, už jsem utratil 75 tisíc lidí. Vidíte, jak během chvilky prostě dokážete jako utratit 75 litrů? To je šílený. Já totálně nechápu, jako co se tady sakra děje. Jak to, že najednou jsem utratil tolik peněz? A to jsem to tady vydělával lidi asi dobrých 5 až 10 minut. A já najednou ty peníze už nemám. To si ze mě děláte legraci a nepřijde mi, že bych jako nějak jako tady jim vylepšil, že jsem koupil v podstatě jen pitomý dekorace. To mě občas nějakých těch tajkunek štve, že v podstatě jakýhle úplně totální extrémní částky tady prostě musíte vydávat a v podstatě jako pro nic za nic jakože jo. Mě nic, já koupím teda za 9 tisíc teda další lemon tree, za 12 tisíc koupíme teda zase další, i když jako jim doufám, že mi to increase profit, tak jako že mi to opravdu ten profit teda jako opravdu vylepší. Protože jestli ne, jestli nebudu dostávat víc peněz, tak se fakt naštvu. Jo, jo, profit se mi opravdu zvýšil, teďko jsem to měl z 220 na 225. Wow, kámo, o 5 centů, děláš si ze mě legraci, opravdu jenom o podělaných 5 centů se mi to zvýšilo, to si ze mě děláš fakt legraci. Ale dobře, můžu být rád alespoň za něco, jo, ok, chápu, můžu být fakt rád alespoň za nějaký jako malý zvýšení peněz, ale měl bych teďko koupit hlavně toho pikra, jo, takže pomalu, ale jistě prostě musím začít vydělávat jako nějaký ty prachy, abych teda konečně koupil toho workera za 10 tisíc. Tak počkámo, už jsem si tě konečně najel, máme tady dalšího týpka, který právě bude sbírat nějaký ty, proč jsem ti říct, že jabka, citrony, no a počkej, takže máme další věci, za 15 tisíc musíme kupovat teda další stromy, ježišmarja, kámo, už úplně vidím, že poslední strom bude třeba za 30. A to se mi tady fakt jako kupovat už fakt nechce, bez legrace. Víte mi co, já to možná spíš vidím na to, že koupím jim nějaký prostě jakoby už jim nějaký blbůstky, který vlastně jakoby budou nějak jako alespoň stát za to a že budou mi to tady nějak jako vylepšovat. A asi se na zbytek vykašlu, protože ne, že ne, ty částky jsou tak extrémní, že já bych tady čekal lidi klidně další hodinu a já fakt dneska se přiznám, že tolik času dneska fakt nemám. Ano, točím to až druhý den, ale i tak či tak tolik času fakt jako nemám, bez legrace. By the way, koukám, že tady dokonce máme i nějaký obíčka, kde ty krásou můžete získat tisícovku, takže za každých 5 minut se to resetuje, což ne, že ne, ale nevím, jestli zrovna pro mě už je jako tak nějak jako výhodný takovýhle obíčka jako v podstatě tady jako dělat, protože, sorry, tisícovku máme jako během pár sekund, během pár minut, dobře, spíš řeknu, a jako to mi už přijde jako docela málo za jedno obítno, a dokonce já ho ani nedám, ty krásou. By the way, tady máte dokonce i hard a tam dostanete dvakrát za jednu minutu, ok, to je docela jako cool, to je celkem výhodný, dobře, jaká teda to obíčko samozřejmě bych měl muset dát, protože já jsem totálně mimo ohledně tohodle, ok, na potřetí, kámo, a jestli to ani na potřetí nedám, tady tohle ten... Ne, já už na to kašlu, lidi, nemám to nervy. A víte vy co? Já na to lidi kašlu. Pojďme koupit poslední věc, která nějak bude jako stát za to. Třeba mám lidi jako 16 tisíc, tak koupíme ten nějaký blender, jo. Doufám, že to k něčemu bude, i když tady máme potom nějaký vending machine, to je zase dalších 16 tisíc. To jsou podle mě jen takový blbůstky, aby to tady jako vypadalo fakt jako hezky, ale...
z té vám to prostě už nic nepřidá, prostě aby to nějak extra vypadalo, což si říkám, že já to kašlu. Doufám, že vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a já myslím si, že jsem spokojený, že jsem takhle skoro dodělal moje limonádové centrum, protože ne, že ne, z toho, co jsme tady měli na začátek, jsme vybudovali takovýhle obří impérium a to se mi mega líbí. Takže asi tak, my se uvidíme, když tak někdy příštím nějakého dalšího tycoonu nebo jiného videjka a zatím čus.